Já vím, že to bylo v létě, už v létě 2018, když jsme koncertovali, tak se začal mluvit o nějaký té změně, že je potřeba. A byl jsi první vlastně, kdo s tím přišel. Protože jsem cítil, že je potřeba začít dělat nové písničky a nechtělo se mi to dělat tak, jak na to byl člověk zvyklý vlastně. A právě si navázal na to, že jako, proč to neskusit dělat spolu. A já si pamatuju, jak jsem si říkal vlastně, nedovedl jsem si to představit, protože jsem žil v nějaký té setrvačnosti, že takhle, jak to je teď, tak takhle to prostě je a takhle to má být a vlastně, že proč to měnit. Si říkal, zkus něco napsat, prostě zkus něco složit a pošli mi to. A jsem říkal, ty krása, no tak teď co budu dělat, že jo. A pak jsem ti to poslal, vím, že první písničku, první nějaký demo, co jsem udělal, ty jsi mi napsal, to je super, pošli další. A já vím, že v tu chvíli jsem si řekl, aha, to je dobrý, jako. Já jsem fakt neviděl, jsem fakt čekal, že mi napíšeš třeba, se zbláznil, nebo jako. Tak v tu chvíli úplně přišla ta největší motivace, že jsem začal psát další a další. A pak právě přišel kontakt na Olivera z Německa, z Berlína. Jo, a tady jsou termíny, tak tady pojďte. A říkal, sakra. Říkal, a je to tady. Teď úplně člověk začal takovou tu zpátečku. Yeah. Nejdřív jsme byli natěšený, pak vím, že jako přišlo mě takový to, tyjo, vlastně jako, co se bude dít prostě, jak to bude probíhat, vlastně co, jako, jak k tomu máme přistoupit, že jo. No, nakonec jsme prostě řekli, že pojedeme a uvidíme, co bude. Nechceme vlastně řešit, jak to bude znít, nechceme řešit, o čem ta písnička bude, chceme fakt jakoby úplně bez nějakých očekávání to zkusit. Tak jsme říkali, že tak co, tak prostě zkusíme jenom napsat písničku, že prostě. Přesně bude člověk řešit produkci a udělá, já nevím, moderní elektronickou věc a namísto toho jí řešit nebude a najednou z toho vypadne prostě hezká akustická písnička, kterou by člověk jinak nenapsal prostě, protože by tam měl tím cílem, musíme udělat tady tu elektronickou věc. Hmm. Pokud máš svoje dál, aspoň já jsem to tak měl, že pokud já jsem vám nějak jakoby v tom skládání posunul, tak vlastně jak kdyby člověk začal novou kapelu, která nikdy nebyla. A teď tady je nová kapela prostě, nikdo ji nezná. My víme vlastně, co chceme, ale nechceme se nějak svazovat, jakože víme, že chceme dělat super písničky, to je základ. A jak bude zmínit, je vlastně druhořadý, jakoby, jestli to bude. A ať zní ta písnička tak, jaký to nejvíc bude slušet, ono to přirozeně vyplyne, že? Ale základ je prostě mít silnou písničku, jakože, kterou si člověk zahraje v podstatě u táboráku na kytaru. Tak jak jsme to vždycky měli vlastně. Takže jsme vlastně odhodili všechno a vyrazili jsme do Berlína. Tak.